Řecko, Řím, dobu románskou, ranou a pozdní gotiku, renesanci, baroko, rokoko, klasicismus, romantismus, secesi 20. a 50. léta 20. století. Všechny šaty a doplňky, které zde uvidíte, jsme si vyráběli sami. No a půjdeme vám ty šaty předvádět bez komentáře, takže přeji vám příjemnou zábavu a doufám, že se vám budou líbit. Thank you.